Rosenberg Night. Varování mládeži. V pořadu padají sprostá slova. Rosenberg Night. Ano, ano, dobrý večer všem posluchačům rádia Spin 96,2 FM. A tady největší čurák Féteru. Tady, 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 to jsem přece já. No a mám tady dneska tady sebou vzácný hosty, vzácný kolegy. A já nevím, hele, představte se sami nejdřív teda chlapi, představte se. Ty totiž ani nevíš, koho tady máš, jo? Ty, tady to má napsaný dřív, blbej, fakt, tady mi to napsali, ty lidi. Chci schodit před posluchačema, náhodou mi číst. Tak já jsem ta Logic, a.k.a. hráč roku, a.k.a. DJ Logic, a.k.a. Swag. Co to je to a.k.a.? A.k.a. A co to je? To je jako alias. Aha, vidíte, tak budete americká zkratka. Chytřejší než já, mě už to stejně nepomíná, ale to se mi líbí, okay. A hele, poslouchej, a to z toho vyhrál tolik? Ale to tak vzniká prostě průběžně životem, každý den nová přezdívka, jak nějaký se nechávám a... Ne, já myslel ty soutěže, ty jsi tam něco jmenoval, co jsi tam jmenoval, že jsi vyhrál? Hráč roku. No. To je moje přezdívka, protože hraju game a hraju ji nejlíp. Jasný, a co to je game? Rap game. Aha, já myslel porno game, víš, jako já u nás, když se řeklo game, tak to právě bylo takový úplně jiný, to tenkrát vylítnul ten jeden klučina, ten z Ameriky, jako i ten, jak říkají, se jmenuje nějak, já nevím, takhle, jakže se to jmenoval. A právě bylo fantastický, že to byl podobný název i pro porno, ale to nebudem řešit. Hele, co tady máme? Hele, máme tady můj nový počin, nový CDčko, hráč roku, Vol 2. PT2. To je jako, že to mixoval Péťa druhej. Ne, to je jako druhá část, protože první vyšla asi před půl rokem v lednu. Jasný, no a co tam je zajímavý? Ježišmarja, ty vole, ty vydáš CDčko, docela poslouchaný, tady od kritiků jsem slyšel, že je docela dobrý. A ty vole, ty mi k tomu řekneš jednu větu, že si ze mě děláš kozy. Co bys o tom chtěl ještě vědět? Nic, já jsem viděl zatím kozy tvý přítelky, je ta tady sedí vedle a tady má teda pěkný. Pak jsem neviděl kozy mý další společnice, která je tady a tady má taky teda dobrý, ale já doufám, že během průběhu dnešního večera ještě uvidíme, nebo myslíte, že ne? Holky ukážou. To je jasný, jo, ta říkala, že se na to hrozně těší. Hele, ne, teďko vážně, co tam je zajímavýho? Proč bych si měl tohle CDčko pořídit? Měl bys to pořídit, protože je to jedno z nejvíc fresh CDček v Čechách, který vyšlo v poslední době. To ale znamená jako, že voní, že je fresh. Taky. Ne, vážně. Proč si myslíš, že přivádíš čerstvý vítr do českých lužin a hájů? Protože je to něco, co tady nikdo jiný nedělá. Čem? Ale v tom, že já třeba hlavně rapuju přes vypůjčený instrumentálky, když dělám mixtapy. Samozřejmě, až budu dělat album, tak budu rapovat do svých vlastních, ale je čas, dělám tapy, takže je tam ranec cizích instrumentálek. Jasný. Co třeba zajímavého? Od koho třeba? Koho bychom mohli znát? Mám tam přímo intro, je Jay-Z s Kanye Westem, Ham, instrumentál. Šumka tam něco zpívá, jo? Ne, to je jaký zkratka. Aha, a co to znamená? Heart is a motherfucker. No vidíš, tak to je nějaký můj příbuzný. Motherfucker. No, povídej. Já ti takhle. Co bys upozornil? Která pecka to by se nejvíc líbí? Hele, upozornil bych na šestou pecku, kterou si určitě dneska spustíme. Když to Robert zvládne. No dál. Je to jeden ze dvou tracků, teda, na kterých je beat vlastní. Beat dělal Shadow Drop, a.k.a. Šedek, a.k.a. Dědek. A budeme na to příští týden o víkendu točit klip. Fakt? Yes. Co bude v tom klipu? Hele, tráva a holky. Tyhle, takže ideální život. Tímhle určitě zdravíme všechny posluchače rádia Spin. Doufám, že někdo nám sem napíšete, co byste chtěli slyšet, takže máme tady hráče Logika a musím říct, že docela mě překvapil, já ho schválně přivádím do rozpaku, ale on to zvládne. On říkal tady Niko, že prej to je skvělý kluk a je na pohodu, takže my si ho vychutnáme. A pak tady mám teda jeho sličnou slečnu. Ta už se na mě kouká teda dost nevraživě, to mě asi brzo rozbije hubu, ale jsme zvyklí a to, že mě ženská mlátí, to i mě manželka doma mlátí, takže v klidu. A no vidíš, musíme Nikovou přítelkyni Zuzanku pozdravit. Zuzanko, koukej se brzo uzdravit a užívej si to. A potom tady máme, jak se jmenuješ? Katka. Hele, Katko, oni nám ukradli jeden mikrofon. My máme jen dva mikrofony. Takže, Káťo, kolik tobě roku? A co posloucháš za muziku? Všechno. Všechno?
Jak kde? Takže pak ty budeš taková neodborná. Kromě dechovky. Jasný, budeš neodborná porota, rozhodneš, jestli song číslo 6 je dobrý. Jak se jmenuje song číslo 6? Někde v oblacích. Song číslo 6. Ale zase neříkejte, já to je ta vaše žvejkačka, kdybyste mi dali něco lepšího. No a vy můžete psát sem k nám do studia na telefon 720 002 962. Opaku znova 720 002 962. Takže pustíme si song a po něm se vrátíme a budeme se bavit s Logikem. No vidíte. Ale proč Logik? Jakože přemýšlíš, jo? Nebo? Swag. Jasný, takže úplně pravý opak, jako já. Tak jdeme na to. Yink Yank Twins Friday, co to může být, jo? To je ta restaurace. Varování mládeži. V pořadu padají sprostá slova. Ano, nevím proč upozorňujou, že v pořadu padají sprostý slova, když my jsme opravdu extrémně slušní. Co jsme se to chtěli zeptat? Jo, chtěli jsme se tě zeptat tu otázku. Ty jsi říkal, že jsi tady donesl jedno CDčka, já ho tady mám před sebou. Je na něm napsáno hráč, logistik, roku, mix tape. To asi, že s tím tapetujem. PT2. A pak tam je několik obrázků. Jo, to děláš reklamu na PlayStation 2, nebo? Přesně. Ne, teďko máš. Ale jakoby to je tajná reklama, to je skrytá. Já vlastně nebudu si tam dát jejich logo, udělám takhle tajnou reklamu, že jasný. Si tam hodím joystick na to. A oni ti zasponzorovali to CDčko, nebo kdo ti ho zasponzoroval? A to bude soutěžní otázka dnešní, kdo ho zasponzoroval. No? A kde to najdu? Najdeš to na mých stránkách na Facebooku, Logik Hráč Roku. A na jiných asi ne. Logik Hráč Roku, dobrý. Hele, my si zkusíme, já nevím, jestli to zvládnu, ale zkusíme si pustit teda ten váš song. Ten song určitě možná bude i hrát, takže zkusíme to, uvidíme, řek slepej. Swag. Slepej. No, tak máme smůlu, nejde nám to, ale to teda nevím, proč nám to nejde. Nevíš, jak mě to jde. Sluchátka to máme, to taky máme. No, chybička se vloudila, jak jsem říkal, nepatřím k těm nejchytřejším, takže zkusíme potom dohnat ještě poetu, jestli nám neodešel, jestli nám to neskusí pustit, nebo skoč tam, prosím tě, pro ně, jestli tam ještě je. My se vrátíme k tobě, jak dlouho jsi připravoval na tohle CD? Tak nahrával jsem ho přibližně půl roku asi po tom, co jsem vydal ten první dílek. Jsem nahrál druhej. Hele, proč to je jako rozdělený na díly? To by mě docela jako zajímalo. Má to nějakou následovnost po sobě, prostě pokračuje to. Hele, a jak seš ty a sex na tom? To zajímá naše posluchače nejvíc. Swag. Jasný. A seš věrnej? Jasný. Mně se hrozně líbí právě, když takhle všechno funguje tak, jak má. A musím říct, že tak by to i přesně mělo být, akorát teda nevyručit, co to je. Opatrně. Jasný, je to rozbitý a doufejme, že naši posluchači nás aspoň trošku slyšejí. A jestli nás neslyšejí, tak bohužel nás to taky mrzí, ale s tím teď nic nenaděláme. No, vrátím se k tobě, jenom co by mě jako zajímalo takhle, jak dlouho se věnuješ muzice? Přibližně 6 let. Už takhle dlouho? Jasně. Já si myslím, že ti je tak 19, kolik ti je? A je mi 20. No. 6 let, tyhle, to snad neumí asi ještě ani mluvit, ne? Hele, já jsem začínal ve 14 hrát na gramce, učil mě DJ Maniak, takže jakoby já jsem začínal jako DJ. Jasný. Hraju pořád. Jako DJ? Yes. A teďkom úplně jako ne, že jsme v popovým rádiu, ale tvůj hudební žánr, nejlepší, nejoblíbenější. Rap. To je co, prosím tě? To je to, co dělám já na tom svým CDčku. Aha, a o tom teď. Takhle, máme tady nějakou SMSku. Ahoj Robe, jak se vede a jaká byla benácká noc. Já teď jsem ve Stodole u Plzně, počítám, že asi koncem měsíce se stavím. Tak určitě stav se, bude legrace, jasný. A jinak to nad tím píše taky kamarád Kája, takže zdravíme Káju, zdravíme všechny. Užívejte si prázdniny a pak tady nad tím je nějaká písnička nějaká, že nějakou chystanou Aquilu, jo, to je Christiana Aguilera a nějaká Primadonna, to nevím, jestli přijela nějaká známá osobnost, nechápu, prostě něco tady mi píšou, ne, asi pomětí tu písničku, ale jak říkám, já písničky na přání nehraju, takže seš úplně v prdeli. No, a nic,
My jsme na rádiu Spin 96,2 FM a já se ještě tě zeptám, v kolika jsi přišel o panenství? V 15. No. O kolika žen? V kolika žen? 15. 15, jasný. A jak bolelo to? Dost. Ty vole, Jurbe. Dost. Jasný, to chápu. A teď se ptáme slečny, kdy ty jsi přišla o panenství? 16. Jaký to bylo? No nádhera. Jasný. Ale ještě se zeptám, je normální, že třeba ti chlapi říkají, že máš hubu jako ždímačku na čuráky? Neříkaj. Ne, ale máš, víš? Nebo já je neslyším. Ty máš zacpanou pusu a ono se pak už poslouchá. Ne, ale vážně, jaký to byl poprvé? Fajn. Jasný. Teď se vrátím k tobě. Jaký to bylo vydat první CD? První? No. To byl můj sen, to jsem si splnil sen, když jsem vydal první CDčko. No a jaký to bylo? Skvělý. Jasný. Lepší takže... než první sex. Tak to zas ne, to zas jako prohražánku. Co ty? Jsem nevydala ještě žádný CDčko. Ne, jo. Ještě ne. A dělala jsi někdy CDčko v práci? Ale určitě to bude perfektní, ne? Hele, co ty znáš jako dětský sen? On měl CDčko, co ty? Já měla asi každý měsíc jiný. Jasný, mě, dva čuráky do zadku to bylo. Já to znám, tomu se říká double anal. Prosím tě, ty nebuď z nás tak špatná. Ty jsi nebyla ještě na večeři, vědí, my tě pak vezmem, neboj se. Tak, posluchači jste na rádiu Spin 96,2 FM. A tady jsem já, takže jinak můžete psát 720 002 962.